get some tequila. Takže pase lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme pokračování a pokusíme se dostat pryč této budovy a nevím, jestli kudy mám jít teďko, jestli mám jít, tudy mám jít, dobře, takže se koukneme sem. A protože tady můžou být nějaký ty součástky a tak dále. Jo, aha, dobře, tak to je jenom otevřená místnost, jak jsme tady vlastně vběhli tamtou stranou, takže jdeme sem prostě. Ej. O, 250 zkušeností, jo! A máme novou zbraň, jo! No. Mám tě polechtat, nebo nemám? Víš co? Dýchej! No, prej přestal dýchat, jsem slyšela. Chcípni. Hej, Laro, nebuď tak tvrdá, ty jsi ho jenom polechtala. Laro, ty jsi fakt hnusná. Možná jsem tě měla nechat tam trápit. Ne, nebudeme zlí. My totiž rádi lechtáme. Tajný projekt. Tak si to přečtěte, stopněte si to a budeme pokračovat dále. Tak. Jste vidím! Ty svině! Do prkvančic, tak aspoň někam zalez, ne? Tak. A to světlo mě sere, já pak nic nevidím. Zdachni. Zdachni, jo, to má zápalný šípy už. Šmejt, a tam je to světlo mě prostě sere. Tak, takže prostě zničíme. Zase do hlavy. Mačety, jdeme pryč. Fuj, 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 nechceme mačety. Tak. Ještě někdo další? Bojte se. Protože Lara je nesmrtelná. Hej, jo! Ej. Tak. Dvířka. Jo, jasně, tam se takhle skáče. Tak je nejdřív takhle obereme. Aby jsme měli náboje. Tady ta automatika není špatná. Teď já přesně nevím, jak se to zbraně jmenuje. Tyjo, to úplně vypadlo. Každopádně. Nové tábořiště? To se hodí. Potřebovala. Pokračovat teda máme asi tam nebo někam. Tohle to bude vybuchovávat, to vím. Do toho jsem mala střelit vlastně. Tak jedno. Dobře. Skočíme se teda nahoru. Tam jsme taky někoho zabili, takže tam někoho obereme. Protože ládi. Já jsem chtěla říct ládi. Protože rádi ošáváme lidi. Zmizel? Tak nic. Tak, šípy mám všechny teda. Tak jdeme do tábořiště. Nový zkušenostní bod. Tak, co pak tady máme? A jo, oni jsou vlastně tři, ty kráso. Já jsem myslela, že jsou jenom dva, že to bude úplně easy life a tak prej ne, no. No, každopádně tady jako je jenom... Tady myslím, že už jako nic nebudeme potřebovat. Tady tohle tam máme všechno, tak jdeme teda sem. Hrváč. Vydržíš více zásahů v boji, takže můžeš bojovat déle. To není špatný, to nesní špatně. Hlínu a kamení můžeš chytře použít k oslepení nepřátel, pak budou proti tvým útokům nechráněný. To je zajímavé. Jo, tak přemýšlím. Jako zatím jsme s HPčkama neměli moc problém, takže bych dala tohleto, protože to bude zajímavý. S diskem F uděláš kotoul a pak pomocí F hodíš nepříteli hlínu do očí, čímž ho nakrátko oslepíš. Dobře, to zní zajímavě. Byla přemě, odemíkáš nový stupeň, Lara může nyní používat cepín v boji. Jasně, to je ono, to co jsem říkala. Že pomocí cepínu můžeš způsobit smrtící či omračující úder. A proč se to neodemklo předtím? Dvěma rychlými údery, jasně, to se, jo, se tam dali dva. Pomocí cepinu můžeš, jo, to jsem četla.
proč nemůžu mít prostě tohleto? Ach jo, musíme mít zkušenostní body, protože na tohle se těším. A chtěla jsem vylepšit zbraně, ano, to jsem chtěla tak. Luk máme všechno, tady nám chybí jedno. Co máme tady teda? Větší zásobník, zadní část pušky, výstřel na konec, zvýší stabilitu zbraně. Já nevím, tady mi nevadí stabilita teda. Zvyšuje kadenci. Dva spojené násobníky zkrací dobu nabití. Já si dám ten větší nábojník, tak. Tak, jako, počkat, možná jsem měla, já mám 300, že jo? Ne dvě. Takže kolik stojí tohle? 400, nevadí. Tak se koupneme tady, není ještě tady něco, no jasně. No, tak já si dám teda to rychlejší nabíjení. A tím končíme tedy. A jdeme pokračovat, je to jsem chtěla. Jdeme pokračovat k lechtání lidí. Protože rádi lechtáme lidi, což už jsem řekla. Se opakují. Zdochni! A doděláme ho. Tak, dobře ty Laro. Sem si nikdo vyskakovat nebude. Tak. A jdeme to zničit. Nic. Tak. Du. A máme animačku, takže budu potichu. Alex, are you there? Yeah. The console's a wreck. Radio Shack around. You're gonna have to patch it manually through the maintenance panel. Okay, that sounds simple enough. Yeah, well, you're gonna have to find it first. On those old towers, they installed those panels high up. I mean, way high up. Climbing again. Great. Jak se koukla na tu věž, tak to je přesně ten moment, kdy zjistíš, že jsi v prdeli. Tak, sebereme tady náboje a jdeme šplhat, jdeme si hrát na Magura. Tak. Ne, nespal se. Au. Se lekla. Neděste mě. Jsem chtěla říct, neděsně Laro, ale Lara za to nemohla, chudák. To se tady nespal se, prosím. Bude fungovat. Když se na mě vyběhne nějaký magor, tak bude fakt špatný. Šup. Pojď, hraj se na Applejack, bum. Tak, asi venku. Oh, tady je nějaká žíma. Jo, vlastně. My ještě musíme projít dlouhou cestu, aby jsme se dostali nahoru, což není moc jakože pozitivní, ale tak zkusme být pozitivní, že ano, tak. Já tu vlastně nic nepotřebuju. Nemáme součástky. Ani nic takového. Tak. Uí, pardon. Tak. Lara nespadne, to ona. Já jsem se tak strašně lekla. To je karma. Bum. Nemá si hrát na schovku. Já chápu, že nás chtěl jako polechtat, ale... Tak. Pobila jsem všechny na základně, takže... Fuck you. Hlavně nehoř. Nehoř, prosím tě. Ne. A oni mi šípy, neser mě a neprovokuj mě, já taky budu mít. Tak. A jídlo. Tak, prohledáme. A super, už tady nic není. Nebo nikdo není, takhle ne nic.
Kde? Zdechni, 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 vycelám si náboje, protože já to neumím. Ne, neházej to. Ty si teď přebíjíš. Ne, proč to děláš? Ty nesmíš přebíjet. Ach, doděláme ho. Tak, správně. Já jsem tady, nemusíte mě hledat. Neschovávejte se. Jako, jste tři na holku, tak nebuďte svině. No tak, jako já chápu, že je to Lara, ale tak. Tak můžete být takový milejší, ne? Ne. No, Lara si to tady zatím proběhne, než by si to... Jeee, střílej po naší šípy. Osobní značky. Osobní známky, ne značky, já jsem jak makor. No. Jo, střílej! Tak. Where are you? Jo, aha, oni jsou takhle tady, takže to jsme si stoupli úplně nejlíp, jak jsme mohli vlastně. R přebít, no asi bys měla teoreticky, tak. Jste levý! Pojď, pojď nahoru. Tak, máme zásahy do hlavy, takže to je fajné. A tady nic není, dobře. Tak, slezeme dolů. Je, yeah, pardon. Vždycky s Larou tak vždycky plesknu, že ona se úplně svalí. Ne, jak jsem si tak věřila, tak jsem si věřila. Nemáš nic pro mě, protože já dárky nerada dostávám, ok? No tak, stechni, stechni! Proč ho prostě nezabiju, protože... Jsem levá! Jau! Bum. Tak. Tak. Moment. Pardon, jsem zde. Budeme pokračovat. Jo. Yeah. Oh, bohužel nemám ségry, ale tak budeme. Budu sama za sebe. Jo, jo, sama za sebe. Au. Schovej se. Tak. Jau, au, ty svině, já mám taky luk. Nákoukej, jak je pěkný. Já jsem teoreticky mohla udělat tohle, že jo? Tak, línu, dobře, dobře. Tak, dobře jsem to udělala. Dělám to jako královna. To je všechno bouchá. Proč to tady bouchá? Nechci, aby to tady bouchalo. No, máme takový ohníček, aby nám bylo teplo. Dobrý, mě už jako je teplo dost, prosím. Jdu dolů, prostě je nebudu srát. Dachni, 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 dachni. Tak. Dobře, tak já s tím střílet asi prý moc neumím. Nevadí. Obereme, co to je. Tadam. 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 Dobře, tak jo. Magore? Magore? Magore. A teď. Ne, nestihla jsem, dobře. Rozmáchni se. Jasně, jasně, takhle. Dobrý, a... Jo. Dodělej ho. Dobře, tak. Tak, easy. Vidíš? Nejsem tvoje. Tak, jeden z nalezených součástí luku. Ne. Správně, Laro, budeme na ně drsní, pořád žiju. Ne, úplně zbytečně jsem náboje minula, ale jsem ve stresu a vždycky, když jsem ve stresu, tak minu takhle náboje. Já vím, je to smutný. Tak, ale je vidět, jak Lara prostě, jak postupujeme dále a jak zabíjí čím dál tím víc lidí a jak furt mají ty debilní keci, je to tak, mají debilní keci, tak už začíná být prostě taková tvrdá, jak vidíte, že oni když řeknou, ona pořád žije, tak teďko na to zareagovala takovým stylem, jo, pořád žiju, a prostě už je to takový, že už se nebojí, no. Už má prostě za sebou pár lechtání, no. Nejlépe řečeno.
Tak zapálíme si, protože tady si myslím, že je někde vlajka, ale nejsem si jistá. No tak zapal to, zapal to! Tak, tady to, jo. Počkej, F-kem, to je hustý, to jsem nevěděla. Já jsem fakt debil. Oni mi to tam vlastně psali, že jo? Ok, to jsem přesná já. Tak, takovýhle schody už jsem někde viděla. Co pod tady máme bordel. Já chápu, že je ten ostrov opuštěný, ale když už jste tady, tak byste si to i mohli uklidit. Ne, nemohli. Tak. Šup. Jo, tohleto, já se jdu teda pro ten oheň. Šup. Pojď zajdo. Tady je takový zajíček prostě s čulíčkem. Tak. Budeme mít součástky. Ne. To jak tam byly ty... No tak, pust se Laro, když už. Tak. Jak tam byly, jak se nám ukázalo, že mám jednu z dvou částí, jakože na luk. Tak to je potom vylepšený luk, myslím, že je takovej stříbrnej, že už není jako takovejhle prostě dřevěnej, ale že už je takovej prostě, já nevím, jak to mám popsat, moje popisování je prostě strašný, ale že je prostě jako z kovu, nebo jak to mám říct, jo, že už je to prostě takový silnější, že už, oho, jo, 500 těch, budeme mít další zkušenostní bod. To zkoumit, jasně. To je zajímavé. Oh. Tak. Dobrý. Ještě jsme tady otevřeli. Hele, tady je podle mě... Nebo není, no. Nevím, ale... No, není. Tak nic. Uhas to. Asi to prý nechci uhasit, tak ji necháme. Jo, prosím, ohýnek, tamhle je ohýnek, jo, budeme mít zkušenostní bod. Tak, nemáme zkušenostní bod. Proč jsem si myslela, že máme zkušenostní bod? Protože je kripl. No, možná. Nebudeme si lhát. No, tak já si dám teda tohle. Jasně, to je tohle to potom. Jasně. No. Uf, tak jo, hele, tady je knížka. Tak otevřeme knížku. Tohle psal ten Matthias, co unes tu sám, tak si to můžete přečíst a já půjdu pokračovat. Tak jo. Hui! A jdeme se sklouznout. Ne, nejdeme. Jasně, budu se sklouzávat nahoru, no tak. Oh. Šup, Laro, pust se. Tak. Nebudeme se sklouzávat, budeme líst, protože ty moc ráda lezeš a určitě mě budeš stresovat. Tak jdem. Taková veška, to musí být taková zima, já nevím, já vždycky musím, když je ten takovýhle klid, tak musím přemýšlet, jak to prostě muselo být těžký. A já nevím, prostě... What I say? Nebudeš tě stresovat, a ne, prostě nebudeš, ok? Šup, vylezeme. O, budeme se sklouzávat potom pěkně dolů. Tamhle vidíte to lano, že jo, tohle to sexy lano. A pojedeme ještě víc nahoru. Neboj, vrána ti nic neudělá teoreticky. If you know what I say. Ne, nevím, co jsem tu teď řekla. To se dá říct, if you know what I mean. Oh, to je jedno. No, to je pěkný výhled, ale... Kdybych to viděla, tak bych se asi pokákla. To si děláš, prdel. Hej, tohle to prostě... Kdo tohle sakra vymýšlel? Fakt ještě takovýhle úplně... Ne, nebude to křupat, vůbec, úplně na to zapomeň. Ne, prosím tě, Laro, ne. Chudák, to úplně vystrašený pohled.
No, když já na to koukám, tak já v tom vidím samý miniatury, nevím, jakou potom vyberu. Pošlu Anne, ona mi to pomůže vybrat. O. O. Tomu se říká ten pocit vítězství. Mm. Should boost the signal from the transmitter. Okay. All right, find the emergency channel and get a clear signal on your radio before you broadcast the SOS. Hey, we got everything crossed for you down here, LC. Thank you. Jo, jo, vlastně budeme. Jasně. Počkejte, jak se to dělá. Moment, ani VSAD, ani tlačítka na myši. Nalaď pohybem vlevo či vpravo, ale... Nevím, mě to nefunguje. To je špatný, počkat, mě to fakt nefunguje. Moment. To je špatný. Tak, jsem tady. A už to teda funguje. Bylo to buglý, takže jsem musela jít vlastně na lištu a fakt to vůbec nešlo, snažila jsem se mačkat všechno a tak dále. Ale už to funguje. A protože jsem si četla právě i na fórech, nebo... O. A teď přehoď, počkej. Jo, aha, ono to ještě není čistý přímo, tak... Tak. Pořád jako šumí, ale... Jo, tady je ten správný. Tak. Potřebujeme čistý bez šumu. Ano, tak. No tak, no tak, no tak. Fuj, takže jsme to... O, mám zkušenostní bod, to je super. Takže jsme zavolali, že už nás teda hledají od té chvíle, co dali ten první. První SOS. Takže už jako nás tady hledají a za chvilku je tady. Takže bychom měli podat jakože nějaký signál, aby nás našli. A já si myslím, že už to tady ukončím, že to bylo takových 20 minutek. A doufám, že se vám tohleto video líbilo, i když ten fail tam nahoře u té vysílačky, ale fakt mi to nešlo, fakt přísahám, že jsem to fakt držela, fakt jsem zkoušela všechno a nešlo to. No, každopádně já se tady s vámi rozloučím a zatím čus.